Dneska vám chci poradit, jak si každý můžete i v rámci toho pracovního týdne, kdy moc nestíháme, udělat kvalitní snídani. Namísto takových těch rychlovek, instantních kaší, které nedoporučuji, anebo ještě hůře, takových těch cereálních cukrových směsí, které fakt běžně obsahují 50-60% sacharidů, tak si můžete připravit kaši z celých zrn. A já nejraději teda připravuji jáhlovou, jsou samozřejmě jiné možnosti, ale pojďme si ukázat ten příklad na té jáhlové kaši. Chápu, že jáhly se musí vařit 20-30 minut, možná hodinu, jestliže necháte pomalu docházet pod peřinou. A to trvá, to ráno nestíháme. Jak to zvládám? Já to zvládám tak, že si ty jáhly připravuji o víkendu do zásoby. To znamená, že si uvařím samotné jáhly a způsobu, jak vařit jáhly, je více. Já nejraději mám způsob, kdy ty jáhly na sucho dám na pánvičku, na sucho opražím jemně. A jakmile jsou horké, do nich vlijí studenou vodu. A ono vlastně vypění ta studená voda a nahoru se dostanou nečistoty z těch jáhel, ty slej. Přidám po druhé, možná někdy po třetí vodu, jak je potřeba, slej. A potom už jenom zalejí dvojnásobkem až trojnásobkem vody a přivedu k varu. Do těch jáhel si můžete okamžitě přidat nějaké dochucení. Já běžně dávám oříšky a sušené ovoce. Tady mám třeba brusinky dneska. Proč? Protože ty oříšky, když je takto tepelně upravíte, oni budou lépe stravitelné. A ty brusinky, to sušené ovoce, když tepelně upravíte, ono vlastně více bude sladit. Bude ta kaše taková sladší, celé to prostoupí těma brusinkama. Uvařím si tyto jáhly úplně do měka. Je dobré sledovat, když je přivedete k varu, tak můžete úplně stišit ten plamen, anebo je vlastně úplně vypnout a dát třeba do trouby dojít, pod peřinu dojít, jakkoliv. V okamžiku, kdy ta voda je vsáklá, vyzkoušejte, jestli už jsou dostatečně měkké, když ne, můžete přidat tekutiny. Takto hotové jáhly je třeba rychle uložit, schladit. Takže já je nechám rychle schladit, dám si je do sklenic, můžete do takhle velkých dávek anebo do jednotlivých porcí, když já tak snídaní pro jednoho člověka, pro dítě, a dám do lednice. Bez problémů vám vydrží těch 3-5 dnů v lednici takto uložené. No a potom v tom pracovním týdnu už dělám kaši za pár minut. Jak? Nachystám si pánvičku, dám si tam potřebné množství jáhel, uvařených jáhel, a přidám si vlastně tekutinu. Může to být plnotučné kravské mléko, může to být pro někoho rostlinný nápoj, může to být voda, jak jenom každý rád. A během nějaké minutky mám zehřítou kaši. Tuto kaši dávám na talíře a můžu dochucovat. Zase podle toho, co kdo má rád, základní dochucení může být jenom troška másla, třeba ovoce čerstvé. Já tady mám i takovou tu verzi úplně sváteční. Třeba je možné si přidat šlehačku, kterou mám také vždycky ve sklenici předem našlehanou, a dám nějakou žící šlehačky. Za tepla na tu kaši můžu vlastně rozdrobit hořkou čokoládu, která se krásně rozpustí. Za tepla je možné do kaše přidat ořechové máslo, třeba 1-2 lžíce, protože tím přidáváme okamžitě bílkoviny a tuky, takže děláme tu kaši výživnější. Mohu dozdobit ještě tu šlehačku třeba ovocem tepelně upraveným. Já tady mám brusinky, které si připravuji jenom tak, že hodím do vody s cukrem, vlastně nechám chviličku přejít těm varem. Oni obsahují hodně vlákniny, oni zhoustnou úžasně a není třeba přidávat žádné konzervanty, žádné pektiny. Jenom takhle vlastně nechat zhoustnout a okamžitě dávat do sklenic. Zase mám zkušenosti, že takto připravené brusinky vydrží i několik týdnů, měsíců, a lze je používat vlastně na to doslazení té kaše. Tak, tohle je jedna jediná verze. Věřím tomu, že každý z vás vymyslí spousty dalších. Důležité je, abyste to zkusili. Myslete o víkendu na to, abyste si do zásoby uvařili tu svoji obilovinu, kterou máte nejraději. A potom v týdnu, když budete mít ráno chuť na kaši, tak si ji za pár minut připravíte.